Čau čau lidi, já jsem Jupík. Já Batman. A vítám vás u druhého partu ze hry Game of Tycoon. A je to pokračování duelů, takže jdeme na to hrát. Zkoumáme si. Máme si alternativní historii třeba. Já jsem zkoumátka, hlavně si nevěcný dobré. Co? What? Máme vytvořit novou hru. Alternativní historii, strategii. Zkoušet, co tak? Horor. Potom si koupíme nejspíš ten Gamelin. Já jsem to zase nepojmenoval. To taky nemám. Co? Já jsem nechal to. Takže to jmenuje hračí švédina. No, taky jsem to nechal. Bude rekord. Super nový rekord. Úroveň. Yes. No. No, tak to jsem, no, má potenciál, zábavná, strategie se hraje dobře. Super. A výstřední, ale dobrá. Myslím, že není to úplně špatný, ale že by to bylo dobrý si zapoříct. Já to mám úplně špatný. Už mám 20. A otevření své. Tak a dáme ještě výzkum. Dokumentace za nový téma, post-apokalypsu dáme. Zkoumat. Nedrbej se na tý kebuli. Já se kouknu jenom, jestli nahráváme. Nahráváme. Chci vždycky jakoby o rok nebo o měsíc napřed. Nebo o 2 měsíce napřed. No, dobře. Já mám napřed 12. měsíc. Tak tady už dostaneme prosté všechno. Generovat. Dělej, zkoumej. Lepší herní požitek. Akci dál. Já nevím. Já se díváme na
Tak zkusíme si dát ten Gamelin. Dáme Happy Engine, prostě šalice, to všechny a bude to jak se by to mohlo jmenovat. Já jsem musel zkoumat Ninja. Engine, rastralnost, taky Ne. Ne, engine nechci, já chci hru. Toto bude Ninja, vytvořila asi simulátor, zkusíme dát simulátor, nevím. Ne, to nechci, já chci normálně nechci. Nebudu to pojmenovávat. Já to kafu. Na pojmenování. tak dokončí. Říkat ne, to co nechci, já chci jo, číslo 2. Co číslo 2? Já to nemůžu. Trojka. No. Kvalitnější díl. Ale tak. To nejlepší tak. Střední, ale dobrá. Super. Zábavné. A hezký zážitek. Myslím, že se nám zase povedla hrát. Myslím, že mě asi ne. Super. Tady vlastně kusů a jak jste to chápali. No. Právě ohře. No, nabídka zase. A jinak dneska asi budeme natáčet možná Minecraft ještě. To nevím. Nevím, ale možná. A tady Pařád bude natáčet ještě let's play. Já se omlouvám, já jsem v minulém díle řekl, že v té hře budu pokračovat, jak jsem říkal, jakoby jak jsem natáčel svoji hru. Tak já jsem ji vymazal mailem, takže ji musím natáčet znova. A měl jsem tam stejně blbý zvuk, takže úplně jako... No, ty seš už trojka. Dobrá. Na level trojka. No, vystřelím, ale dobrá. Dáme, co to tam je? No, super 4. No, to tam chybí. Dáme dungeon. Strašlivá kombinace. No, super. Ninja simulátor. Tak A, play system. Tak ten... No. Tak, vytvořit, dáme. No. Gameland. Dungeon. What the fuck? RPGčko. No jo, ale pěkný, jede to. Hledáme adventure. Mami, už mám 40 Tady tvoje tisíc. máma není. Mrtvý. Mami! Bylo budoucí. A dáme. Mám dobrý. Na hru? Tam. Dva. Vytvořit vlastní engine. Já chci... No. Tam. Dva. Ne. Engine. Tak
Ještě to tu dám. Ty si pořád za miliony, ty. Nemůžu rád. Tak, sadit pozici. Tak takhle bychom to mohli dát, aby tam ta hratelnost nějaká jako byla. Pardon. A co dáme? No, takhle nějak to bude propadat. Takhle to nechat. Jo, máme ho. Ježiši, to je holka! Nastavení. A Ježiši. Já mám poprvé holku. tak. To trup. Já si to naroval. Školení. Tak. To nechci. Musím jít do školy. No, super, 4. Já jsem vlastně taky 3. A jak jsem tam říkala, že tam je kamera, takže... Tak to není takový, tak to není tak blbý. Tam nebylo obličej, zase? Co? No, jak jsem tam dal GoPro. Tak. Teďkon... Dáme výzkum. Jdem. Lepšáci. OK. Výzkum. Jdem. Tanec. OK. Nedrb se! Drbej se, jenom se drbej. Já si jenom mám... Vesmír. Jo, dá. Tanec. Tak. Dáme sklenici. Vytvořenou hru, dáme 2 téma a dáme asi tanec. Simulátor, tanec a simulátor, to by mohlo být dobrý. Náhodou. Tohle. No. Dáme simulátor. Ale mám tu mít tady. Tak. Oh my god. Ještě si vyzkoumáme, teda vyškolíme se, tady všechno, co tam je. To si dáme. Já už mám. Váš postup. Rádi bychom touto cestou převedli formální poznání účastí na největší herní výstavě Games. Tak super. Už budeme na Games. Ty taky, nebo? Jo, já už jsem to dávno měl. Takže jsi o 3 měsíce napřed. No, mě 8 let. Tady je 8, ne? Tak víc. Ne, není mi 8. Všichni věříme. No, My ti všichni věříme. mě se stane. Ha, vidíš, herní výstava Gerči? Ha, mě se stane? Ha, nevěděl, co? Ha? Máš jenom 500 000, doma 2 miliony, No, tak to už nechá. Nebo já se kouknu ještě. Jo, to je rychlost, když mám 2. No, tak tady to dáme ještě.
A potom už budu mít nějakou chvíli. A tam to bude ještě. 43 to ani super. Ne pokračování v žádném případě, to jsem úplně zbankrotoval. Jeden se mám to, ale nebudu se s tím. Ano, to nevystává. No? O jas, grafika. No, radši. Já se kouknu, protože já si nevím, co... Jo, tak už tady to je dobře. No super, to bude zase super hra. Nádhera engine. Tak ta desítka by to mohla padnout, že jo, 9, skvělá hra, zase 7, 8, simulátor, se hraje dobře na písni. Pokračujeme. Dobrá hra, yes, to bude milion. Je koukej, jo. Zatím nemáš ani jeden. Jo, ne. Zatím ne. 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 Vůbec. Ne. Ne, zatím ještě ne. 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 Tak se koukej. Ne. Ne, ještě nemáš milion. Ne, vůbec jo. Ne, ještě nemám milion, že? Ne. Jsou tisíce ty miliony. To vím. Ne, nemám milion, že? Jo, ukončím. No, nemáš, no. Blbý, co kámo? Školím. Máme tam učím si. Tohle, no. A nevím, co to je. A dáme. Jo, Dixon, máš to na to panáčka. Kova. Čača. A co soupičeš tohle? Yes. Bude? Okay, jo, tam. Já to než pošlu. Tak, nedrbej se pořád na té hlavě, jestli máš vši, tak se jdi vykoupat. Pane bože. Ocas, Advil. A? To je 63. Bych mohla dát asi. Straníme ne. Jo, bude nový rekord. Obou. Jo. Vývoj postavy. Ano. A to tam. A jo, máš jenom nále, Aha. A kde? Ještě no, ani milion. Hajdu. Nechceš si dát učili papričku už teď? Ne, dobrý. Ty vole, no, pardon, ale
Já se na něco, já to na chvíli stopnu a kouknu se na něco. No, tak jsem zpátky. Myslím, že by to mohlo být. Tak tohle to je dobrá hra. Dáme sportovní simulátor. Tam dáme Ne, mohlo být lepší. Ne, nádhera. Tak to chce potlesk, dámy a pánové. Tak to chce fakt potlesk. Pardon? Pardon? Někdo mu volá, pardon? Ano. Aha. A 100 000 lidí. Ano. Jo? Myslíš jo? Jo? No, 710 000 nám to vydělalo. Myslím, že není to tak špatný. Nevím. Tak, už je zpátky. Tak, ještě malý stánek. Já budu zase bankrotu. Wow, vidíš, jak to stoupá? Hra více hráčů, tak půjdeme hned vyzkoumat. Hra více hráčů. To je dobrý. Hra číslo pak. No. Ano, 10, 8, 9. Je nejlepší svého druhu. Ty budeš mít milionů. Ne. 4, 7, 5, 7, 7. Tak schválně kolik? Mám 50. Sometimes I may feel take a turn. Já vím, jak se to smí schválně. Tady nebudu na to chvíle. Co? Jaro! Vidíte? Jo, aha. Pořadí jsme 8. Můžeme postavit dáme. Co to grafika? Můžeme jsme taky dáme. Já už mám i v engine, víš? Téma. Love. Začít si s tím. Ježiš. Co já to s tím dělám? Hru a mohli bychom dát hororovou akci. Ale my máme zase ten jeden. Stejně jeden. A dáme třeba na konci. To je fakt horor, tak jestli ho někdo neviděl, se koukněte. Ale moc jako strašidelný to nebylo, to neměl. Tak dáme loft. Loft
Na mamu. Tak pak uděláme RPGčko populární. Já jsem odenatel. No, úplně sakra. Já budu v bankrotu, lidi. Ty si bych nechtěl. Tak, nenajdeš. Super, a už jsem 4. Prelezím. Následko máme lepší. Něco to je. No super, to bude hra jak vyšitá. Koukejte lidi, jak to tam bude skákat. Konečně nějaké miliony. 789, to je dobrý. Teď by se hodila tu 10. Na. Tak. O, to je lidi, to je. To nedaří, tak hej. Hezky! Dobře. Borec. Asi to dám jinak. Dobrý. Hezky! Si pozadu. Nevím, kde má víc peněz a penízky. Na 10 000 peněz. Pozadu, no. Vidíte, jak je úplně pozadu? Ano. 17. hra. Já zkusím dát opět asi zase závody. Myslím tu adventuru, nevím co to je, ale a dal bych to asi na tohle Dáme to. Kde je ten 3 milion? Skoro ke mně být. To mě běží. No. Jeden zájem. Super, nový rekord. Tady nějaká hra úroveň, ne? Tady, no, nechci. No. 7. Super. 7. Ti bude asi omezený 7. No. No. A teď se koukejte, nová úroveň.
Tak a já si dovolím a dám si malý stánek. Já tam teďka nejdu. Akce. O 6000 fanoušků víc než. Já se na to normálně lidi vykašlí. Tak počkat. Jedna z nejhorších. Zklamání. Nemá cenu se ani vyjadřovat. Docela nuda. Dobrý. Tak já No si vidíte, vezmu- jak se to dává, lidi? Vidíte? Máme ještě diskusy. A tak těch 10-15 tam bude, no. Tak si dáme bombastic. To fantastic. Hezky. Hele, ale mám víc než předtím. No, tak moc. Ale pořád máš méně peněz než předtím. Tak už skončí, to bude ještě třeba to nebylo. Já se kouknu, jak dlouho nahráváme, aby jsem byl nějak v obraze. 31 minut. Jo. Jo. Čínský nápis. Čínský nápis to má na tom. Jo. Ne, ale fakt, já jsem to tam viděla. Jo, jasně, my tě vezmeme všichni. Ne, tak Jo, jasně. já nevím, ty nápisy. Já jenom. Wata. Kauka. Wata. Mita. Da. Tak to dáme ještě tak nějaký ty 4 minutky. 3 minutky. Sabotovat, to nebudu sabotovat. No tak dáme otevřít novou hru, 18. No. Tak dáme virtuální mazlíčci. Dáme historie her. Hra číslo 7. Prostě simulátor akce, simulátor, adventura, akce, strategie, MBG, simulátor, strategie, akce, simulátor. Proč mě to baví? Hrajte to určitě. To fakt by mělo luxusní hra, tohle. Nechci výzkum! Já chci hru! Tak. Bude téma pro velký zombie. Strategie, třeba platformu PC. Herní engine. Littlefat Hops se vrací. Virtuální. Littlefat Hops se vrací. Tak? Tak. Musíš hýbat vnitř,
Na inteligenci. Ne. Shazam Surprise. Počkej, já se dám něco podívat. Pardon, já jsem to jenom stopnul. Kokos. Ale minule jsem je to nestopnul. Super, jste zase pod minusem, úplně bose. Jo, já už vím, jak nahrávám to na ten YouTube, tak jsem mi to stopnul. To jde nemáš dalje. To nemám. Nemám. Yes. Já mám 2 miliony. Yes. Yes. Tak. Nějaká nová event, super. Recenza. Ne, prosím, 3D grafika. A? 10, please. Daj víc, skvělá hra. 10. Tak, a koukejte, jak to teďkom vydělám, jo, lidi? Ale. Vidíte, jak mi to tady stouplo? Vidíte, jak to stoupá úplně? Tady, ty penízky, jo. Takže už to jsou 15. pořadí. Hoho! Já vzpomínám, že to by nějaký miliony. Cože? Aspoň 12 tisíc. Ale tyjo, mě to běží to leto, super. Oh! 31. No, prostě to několik. A to je víc. A, super, nějaký blue systém dvojky. Já jsem strašně dobrý Joey. Jo, Ale koukejte. možná dobrý jsi maximálně v tom, že pořád jsi v místě. No to asi ano. No, nic. Mbox. No to jen dostal. A? Na konci vytvoříme herní engine a pak to... Co? Ha! Gej! Tak lidi, teď jsem změnila tohle. No víte co, kancelář. Jo. A nejde o to, víš, nejde o to, kdo to má nejrychleji standard. No nejde o to, ale jde o to, kdo to... Ne. To nejde, kdo je lepší, nejde to. Kdo to rychleji dohraje asi ne. Přece. Tak já se tady s tím seru, tak... Kdo to rychleji dohraje? Tak No, to bylo se asi odsaď. To asi bylo jasné, ne? Ale koukejte, jak je. Tak já vygeneruji zprávy. Myslím, že bychom už to mohli asi tohle ukončit. Ty máš taky holku. Já mám zvolenou. No. To bylo úplně závody jsem dělal. Tak, teď se přestěhovávám už do nový kanceláře.
Tak, počkáme, až se nám načte herní engine, on si tady musí vyzkoumat, aby jsme to ukončili. No, tak já už bych myslím, že bychom to mohli ukončit. Asi jo. Takže počkej, já nesu to do tohohle videa. Tak, uložíme. Takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte like. Jestli se vám nelíbilo, tak nedávejte nic. Tak dejte dislike. A budeme se, budeme se, dávejte odběr, můžete nás najít na Pažmen 6565 a Epic Games a doufáme, že se vám tady ten díl líbil a jestli jo, tak dejte teda ten. Ale odbírejte. Takže do dalšího videa. Čus!